viděl včera, kámo. Že? Jseš normální? Jseš normální? Kámo! Hej! Moje hlava není terč! Co? Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u mého nového videjka! Dneska tu mám tyhle dva pomocníky, dětské hračky, přísavky a otestujeme Jayovního plešingra, jak mu to bude držet na plešce, takže pranky na Jaye. Pokud se vám video bude líbit, dávejte lajčiky a jdeme na to! Hele, Jay tam nakupuje teď lístek na metro. Tak jdem ho vyprankovat, pojďte. Co je? Ale, a žádný lístek nedostaneš, dostanete pokutu a budete víc vůlu. Hej lidi, tam je Plešinger Jay. Jdem ho trefit. Počkej, co tam dělá to sklo? Tak pojď ty Pleško. No jo, tady seš. Seš normální, chceš mě zabít? Jsi normální? Ježiš, sorry, to jsem nechtěl, promiň. Už je tady věčně nějaký zpoždění, to je neuvěřitelný tohle. Že ti to furt baví, tyjo, já doufám, že ti slezou chluby se zadele, opravdu. A to je jenom prank, kámo. Že tě to furt baví, ale takovýhle pranky. Jo. Kolik ti je, doháje, kolik ti je, sakra. To není možný tohle furt, tyjo. To je furt dokola tohle, záchodový zvon, Robin Hood, teď tohle. Ty vole, a dost, a já ti tu přísavku zabavuju a máš smůlu a nemáš nic, tuhle. Kámo, on na mě hodil svůj vlas. On nemá vlasy. On nemá vlasy. Tak to byl můj. Co? Ty bubičo, ty máš v výbežce. Počkej, já spadnu. Slez dolů, hele, co děláš v výbežce? Bubič. Jsem bubiče, ne? Tak jsem nahoře, ne? Kámo, jsem bubiče. Slez dolů, nebo zavolám zoologickou a jestli tě budu do toho. Ne, dělej. Kámo, tak jsem bubiče, ne? Tak jsem nahoře, ne? Když máš ten kůl zaražený v zadku. To se ti jako líbí? Jo, je to příjemný, to je příjemný. To se ti líbí? Jo. Tak je s tebou něco v nepořádku. Jo. Hodně. Opičí doktor mě vyšetří. Snad to je pravda. Tak. To je to. To bylo prank, kámo. Jenom prank. Já doufám, že se vám to líbilo, jak mi zase šikanoval hlavu. Kámo, to fakt nespadne, vole. Prostě já to nechápu. Hej, fakt přijdeš, uděláš. A drží to, kámo. A no. Na něj?
prostě nic. A to jsem poprvé. No a nevydrží to nic prostě. Já to fakt nechápu, nerozumím tomu. Já už ty vole, tak krát bolí. Na zadce nemáš pleš, jo, počkej, na tvojí to nepůjde. Na tvojí to nepůjde, no. Mě to prostě baví. OK lidi, my doufám, že se vám tohle z toho videa líbilo, pokud jenom dotávejte lajky, nezapomínejte dát follow Jayovi na Instači, na TikToku a na YouTube. A můj merch samozřejmě na, a ty to víš? enjoythemovement.cz a předtím dejte www. Ale nemusíte. Uvidíme se na kempu nebo na workshopu. Já se s vámi loučím, pozdravujte ještě jednou mámu. Já se s váma taky loučím, pozdravujte a lampu a čku. Točíš ještě? Jo. Počkej, čum. A teď to dostane, vytáhneš i s tím obětím. Do prdele, vodo, je to nějaký, počkej. Já neskáču beko už, já už jsem v důchodu. Se podívej na obuv. To skočí. Pokud to skoč baboso tady na tom, pojď. Tak kaž to, dobrý. Kámo, vůbec mě v tom kouže hnáta. Pantoflík. No. Ano? Ale to je zakázané, jo? Jo, aha. Můžete dát do vnitra, tady na pasáž. Jo, pardon. Jo? Jo. Jo. Nebravo! Pretty nebravo! Já jsem kámo to zábradlí přeskočil jak úplnej mudla, ne parkourista, co si dělá 15 let. Jo, jo. Tak to prostě kámo, bude těžký trefit. Kámo, to se mnou? No, jako nevěřil bych tomu, je to svařený. Mně se nechce na kraj. No, to se nedivím. Je to svařený a úplně bych tomu nevěřil. No. Nebo když už jsem tady. Kámo, to se strašně klepe. No. Jo, no. Tak toč. Já bych úplně neriskoval. Jo, jakože přijdu. Jdem to zkusit. Hej, sundáš mě prosím? Všem ne, toč to. Ne, sundám. Kámo. A jak já se mám sundat? Pojď, já ti podržím. Kámo, ty, jak jsem se to dožil z opice, aby opici pomáhali dolů ze sloupu, viď? Co to je za opici? Opice v důchodu. Kámo. Tudla. Haló, tady. Ale to nedrží, to drží prostě jenom na plešatej. To mám klasika. Řekni něco. Obří hovno.